Ahoj, já jsem Tom a vítám vás v dnešního nového videa. Jak už názor napovídá, tak dnešní video bude možná pro vás a i pro mě celkem nečekaný video a to konkrétně, co jsem dostal na Vánoce roku 2023. Já upřímně jsem tady tohle video vůbec neplánoval dělat, ani v minulosti jsem ho nikdy nedělal, ale letos se mi sromážilo obrovský množství požadavků, že byste tady tohle video ode mě chtěli. Já osobně se na tady ty videa moc rád koukám, přijde mi to jako fajn inspirace, vždycky tam najdu třeba i něco zajímavého, co by jsem si třeba chtěl koupit v průběhu roku, nebo tam najdu i něco, co mě inspiruje na roky další, takže určitě doufám, že tady tohle video budete brát přesně jako nějakou inspiraci nebo po případě nějaký třeba typy na zajímavý uh, dárky nebo zkrátka na věci, které si třeba během roku můžete koupit, protože jsou třeba ničím zajímavý. Rozhodně bych nechtěla, abyste tady tohle video brali jako nějaký vychloubání nebo něco takového, protože to rozhodně není cílem tohle toho videa, ale věřím, že všichni mý sledující jsou natolik inteligentní a dospělí lidé, že tady tohle asi nemusím úplně vysvětlovat. Mám tady i pár dárků, které jsem koupil já sám sobě. Takže pojďme se na to honem a rychle vrhnout. Dva dárky, které jsem dostal, a myslím si, že to je takovým důkazem toho, že jsem opravdu dospělej a stárnu, je to, že mi obrovskou radost udělali tady tyhle prací prostředky od značky Rituals. Jak víte, tak značku Rituals já naprosto zbožňuju. Mám od nich spoustu sprcháčů, různých svíček, vonítka do bytu, to prostě naprosto zbožňuju a dlouhou dobu jsem koukal i na tady prací prostředky. Středky. Nevím, jestli to mají úplně na každý prodejně, ale třeba v Německu tam ten sortiment toho je mnohem větší. Každopádně už jsem s tím pral a musím říct, že tohle to je naprostá dokonalost. Je to vlastně prací prostředek a potom vlastně aviváž. Musím říct, že ta aviváž je asi nejvíc intenzivní aviváž, kterou jsem kdy vyzkoušel. Opravdu po tomhle tom vám voní prádlo, i když ho potom dáte do sušičky, což se mi neúplně vždycky stává, nebo spíš nikdy se mi to nestává. A když to prádlo potom na a pak věšíte, nedáváte ho do sušičky, tak vám voní naprosto krásně celý byt. Pokud máte stejně jako já trošku na tady tohle takovou jako závislost, nebo máte rádi tady tohle z ty věci, tak určitě skočte do Rituals a čichněte si minimálně týdlenství z tý vůni, protože ty produkty jsou naprosto skvělé. Dostal jsem taky dva poukazy. Jeden z nich je na takovej ten tunel, do kterého vlastně vy jdete a potom se tam vlastně vznášíte. Mělo by to simulovat volný pád, jako když skočíte například z letadla. Tak na tohle to jsem moc vědavej. Já už jsem tady ten dárek jednou dostal, ale potom jsem ho přenechal neteři, aby si to vyzkoušela, protože musím se přiznat, že jsem z toho měl trošičku strach. Takže tentokrát to stoprocentně využiju a jsem moc vědavej, jaký z toho bude mít zážitek, protože by jsem chtěl i jednou si vyzkoušet skok s padákem. Takže třeba mě tady tohle Navnadí a ještě to třeba tenhle ten rok stihnu. Druhý poukaz, který jsem dostal, je na tvorbu vlastního parfému. V Praze je takový parfumerskej dům, Nebo zkrátka značka, která pořádá tady ty workshopy, kde vy si můžete vytvořit svůj vlastní parfém. Jdeme tam s mýma kamarádama, takže se na to moc těším, že to bude zároveň takový skvělý uh, strávení společného času a zároveň si tam všichni vytvoříme nějaký svůj signature parfém, protože zrovna parfémy my všichni úplně milujeme. Když už jsme u těch parfémů, tak tady mám dáreček od Toma Forda. České zastoupení Toma Forda My sem tam pošle nějaký produkt většinou parfém, a aby jsem ho vyzkoušel a když se mi potom líbí, tak ho můžu ukázat. A z tohle, z toho parfému mám obrovskou radost. Jak víte, tak já jsem spíš na takový ty, jak kdyby arabský specifický vůně. A tahle je přesně můj šálek kávy. Je to taková dřevitá vůně, z který hodně cítíte vůni, třeba když pálíte palo santo, tak je to něco hodně podobného, ale má to takový víc jako dřevité, kořeněný, ale zároveň takový arabský nádech. Dávám tady zase určitě nějakou grafiku, co přesně tahle vůně obsahuje, jaké tóny obsahuje. A musím říct, že tady tahle vůně je naprosto dokonalá věc. Ta výdrž je neskutečná. A myslím si, že opravdu pro lidi, asi primárně pro muže, který mají rádi hodně kořeněný, dřevitý, orientální vůně, tak tohle si myslím, že bude naprosto dokonalá věc. Dostal jsem taky tady tuhle kazetu od Ferrero Roše. Já naprosto zbožňuju všechny tady tyhle druhy těch bombonů. Takže mamka mi každý rok dává nějak Nějakou takovou kazetu, protože zkrátka já jsem na to úplně závislý. Jeden z dárků ode mě pro mě jsou tady tyhle ty čtyři produkty odnačky House Labs což je vlastně značka od Lady Gaga. Pokud mě už třeba sledujete dlouho a i třeba na Instagramu, tak jste si určitě všimli, že jsem velkým fanouškem Lady Gaga. Mám i vytetovaný jedno její album na své noze, protože mi připomíná to skvělý album, ale zároveň to skvělý období, v kterém jsem žil, když jsem zároveň poslouchal tady tohle to album. Takže musím říct, že k Lady Gaga mám takový dost blízký vztah. A když vlastně oznámila, že bude mít rebrand ty svý značky a vydala tady tyhle ty produkty, tak jsem z toho byl naprosto nadšený. Každopádně v minulém roce na Black Friday ona dávala na svůj web, že tam je 20% sleva, což nikdy předtím nebylo, tak jsem toho využil a objednal si čtyři produkty. A musím vám říct, že tato značka je naprosto skvělá věc. Já jsem v roce 2023 vyzkoušel opravdu, řekl bych, až nadměrný množství high-end produktů. Ať už je to make-upy, pudry a tak dále, fakt velké množství dekorativní kosmetiky, ale málo kdy se mi stalo, že by jsem byl schopen si říct, že za tu větší částku dostávám opravdu něco jako opravdu hodnotného oproti drogéry. Každopádně musím říct, že tady u té značky a minimálně u tělen z těch dvou produktů já vidím opravdu nesrovnatelnou kvalitu s jinýma produktama. Je to vlastně jejich make-up a jejich korektor. Já upřímně tady tyhle produkty buď to používám spolu, anebo si vždycky vyberu, který den budu používat jeden z nich. Když chci mít takový opravdu jako přirozený den, chci si jenom zakrýt kruhy pod očima, trošku si jak prosvětlit obličej, tak používám tady tenhle korektor. Naprosto dokonalá věc. Vůbec to neleze do vrásek. Má to úplně přirozený efekt. Vůbec mi to nedělá takový ty zvýraznění vrázky. Fakt to je za mě nejlepší korektor, který jsem kdy měl a přesně i nejlepší make-up, který jsem kdy měl, je tady tenhle ten make-up zase od House Labs. Tenhle ten make-up je extrémním způsobem specifický v tom, že on má celkem vysoký krytí, ale na té pokožce vypadá naprosto přirozeně. Opravdu to vypadá jako vaše pokožka. Nemáte tam jak kdyby vidět takový ten jak kdyby nános nebo takovou tu jako texturu, který často některý make-upy dělají a tohle to opravdu je za mě nejlepší make-up. Ať už co se týče výdrže, krytí, toho jak to vypadá přirozeně, za mě naprosto skvělý make-up. Já mám pokožku, která je smíšená a šmasná a na tyhle pleť mi to opravdu extrémním způsobem vyhovuje, ale vím, že třeba Ondra Borto dělá na tenhle ten make-up taky recenzi a on má pleť spíš suchou a taky mu vyhovoval. Takže si myslím, že tenhle ten make-up bude fakt vyhovat extrémní množství lidí a i ty recenze po celém světě jsou fakt skvělý. Mám tady i bronzer a sypky, pudr. Musím říct, že tady tyhle ty produkty mě taky nadchly, ale nevidím v tom úplně jako nějaký wow efekt, že by jsem si řekl, jo, to je to nejlepší, co jsem z této kategorie kdy použil. Za mě třeba u toho bronzeru pořád vyhrává Make Up Forever, takový ten gelový bronzer. A tady tenhle ten pudr bych řekl, že bude vyhovovat hodně lidem, kteří nemají třeba tolik masnou pokožku a chtějí mít fakt přirozený efekt. Já tady tenhle ten pudr taky používám, ale opravdu, když potřebu, aby jsem se naleskl, tak třeba používám ten pudr od Huda Beauty, ten je za mě jako mnohem víc matující, ale zase jde mnohem víc vidět, což tenhle ten opravdu Takový velmi přirozený. Takže za mě značka House Labs je naprosto obrovský objev a určitě by jsem chtěl vyzkoušet víc jejich produktů. Další a poslední dárek z kategorie ode mě pro mě je tady tohle z toho Balenciaga tričko, který je teďka z jedné nejnovější kolekce. Mně se extrémním způsobem líbilo. To, jakým způsobem to má vlastně udělaný tady, takový ten jak kdyby kolem krku, že tam jsou vlastně ty piercingy, jsou tam vlastně takový ty kovové části zapalovače možná pro většinu z vás to bude vypadat tak jako moc punkově, každopádně tohle je úplně můj styl a tohle se mi opravdu moc líbilo, takže jsem si to pořídil. A poslední dárek, který jsem fakt nečekal a dost mě překvapil, je tady tenhle ten od značky Cartier, od mé drahé polovičky. Ta kategorie je právě Trinity z těch kdyby tří kroužků vlastně stělesňuje lásku, věrnost a přátelství, si myslím, že je takový jako hodně hezký dárek, takový kdyby symbolický, kdy právě tady ta kategorie Trinity od Cartiera má symbolizovat právě tady tyhle tři velmi důležitý věci ve vztahu. Takže to mě moc potěšilo. Co je zajímavý na tady tyhle z těch, jak kdyby špercích nebo na tady tohle tom, je, že vy vlastně máte do konce života možnost jít kdykoliv do Cartiera a vyměnit si tu jak kdyby bužírku, nebo vlastně ten provázek, ať už za jako neošoupanou a nebo uh, za nějakou jinou barvu. Těch barevných berzí tam je opravdu velké množství. Tak jo, to by byly takové za mě nejzajímavější dárky, které jsem dostal v roce 2023 na Vánoce. Samozřejmě, že jsem dostal ještě spoustu různých věcí, jako jsou žiletky a tady tyhle dvě praktické věci, ale to si myslím, že úplně by nikoho nepřekvapilo a jenom bych tady zdržoval. Takže doufám, že ty věci, které jsem vám tady ukázal, vás třeba nějakým stylem uh, inspirovaly. Dejte mi určitě vědět dole do komentářů, jaký byl ten nejlepší vánoční dárek, který jste dostali v roce 2023 na Vánoce. Moc by mě to zajímalo, co třeba vyberete jako ten nejlepší dárek, nebo co vás opravdu jako udělalo velkou radost. Myslím si, že se všichni moc rádi v komentářích dole Inspirujeme. To už je k dnešnímu videu všechno. Moc vám děkuji, že jste mě v roce 2023 tak extrémním způsobem podporovali, moc si toho vážím. Určitě budu moc vděčný, pokud tomhle z tomu videu dáte like, pokud mě budete na tomhle tom kanálu odebírat, pokud napíšete nějaký fajn komentář, nebo pokud mě budete sledovat na mém Instagramu čtu. To už je k dnešnímu videu opravdu všechno. Děkuji vám moc za všechno a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!